Celý já vás vítám u tohohle videa, dneska je to unboxing. Mám tam novou myš a hry a my to rozděláme. Na nožík prdím se na to půjde rukou, ale jo. Je to promáčklý, bohužel. Dali to do krabice od firmy divný. Místo vám. Omlouvám se, že jsem se musel sklonit, takže já postupně budu vyndávat nová myš. Takhle má takhle USB kabel divně tvarovaný. Tohle vyndávám. Potom o ní něco řekneš. No, možná v příštím videu. Takže přišly jedna, dvě, čtyři hry. Tak začneme touhle, já si tu krabici odložím. Takhle. A z druhé strany. To je mám za sebou už. Takže, já tam dám teď místo dalších vojáků, dáme auta. Poslední. Máme tady další vojáky. Takže. A já se s váma loučím a zase u příštího videa. Čus!